Více jak týden, co vyšel poslední 29. vlog. No a tak určitě na čase vás v tomto 30. vlogu i informovat o tom, jak to vlastně bude během vánočních svátků a na co se můžete i během těchto svátků těšit. Když začneme a vrhneme se do dnešního videa, tak ti, kteří mě neodebírají, tak můžete, milí diváci, dolů pod toto video kliknout na tlačítko odběru i vedle na tlačítko zvonečku, ať vám neuteče žádné nové video. Pokud se vám má videa líbí, můžete zde hodit like. Možná se díváte, co mám mezi očima. Tak, abych řekl pravdu, tak včera jsem opravoval dveře, nebo konkrétně nahoře jsem vyměňoval dřevěný rám, který je kolem dveří. Toto, jestli to vidíte, toto vlastně jsem vyměňoval nahoře, protože to bylo v různém stavu. Problém byl v tom, že tam byl ještě ten starý, jak máte panty, nebo konkrétně na zámek. Ten protiplech, ještě starý vlníž, tak já jsem to nemohl oddělat. Tak jsem si vzal dláto, takhle jsem to do toho podstrčil, ping a týho voka, mě to přímo, no vlastně mezi oči mi to trefilo a odrazilo se to pryč. Takže to jsem měl veliký štěstí, proto teďka mám takovouhle jizbu. A ani jsem si to nevšiml, vlastně bych si to nevšiml do té, dokud nenatáčím, ale všiml jsem si to až včera, konkrétně když jsem si čistil zuby, tak jsem se podíval a říkal, hůra, co to tam mám? No a pak jsem si vzpomněl, že vlastně mi trfl kus železa tady do hlavy, že jo? Ale nebojte se, budu stále stejný. A možná třeba mi to trošičku i rozsvítilo v hlavě. Určitě se chci teďka dostat k tomu, co mám pro vás připraveno. Jak vidíte, tak nám tady svítí krásný vánoční stromek, který už je tady 2 týdny minimálně, nebo skoro 3 týdny už tam stojí a svítí. To jste mohli vlastně vidět na Instagramu, na storyčku, kdy jsem vlastně dával fotky toho, jak se ten stromek zdobí a jak pečeme cukroví. Takže tímto videem i tímto 30. vlogem, který je konkrétně už kulatina, je to 30, tak vás tímto chci informovat o tom, že se během vlastně od zítřejšního dne můžete těšit na každodenní vlogy, které budou speciálně vánočně namotivované, takže se máte určitě na co těšit. A tyto vlogy budou vycházet kolem 10. hodiny, takže už buďte připraveni, protože v 10 hodin už zítra vyjde 31. speciálně vánoční vlog, takže se máte určitě na co těšit. Jinak samozřejmě, pokud i vy se už těšíte na Vánoce, a nebo už máte taky ozdobený vánoční strom, jak by tady, tak můžete to hodit do komentáře, napsat, jestli už máte ozdobený stromeček, jestli už máte i cukraví a jak se připravujete na Vánoce. Když vím, že v současné době je koronavirové epidemie, to je takové trochu jiné, než to bývá každým rokem, ale pevně věřím, že nás koronavirus nezastaví, abychom se celá rodina sešla u jednoho vánočního stolu. Tady u tohoto našeho vánočního stolu, kdy se sejde celá rodina, sice budu pouze já a můj otec zde na Vánocích kolem toho 24. a 25. prosince, tak 26. prosince, což je o další den později, tak vlastně půjdeme za rodinou, vlastně možná také, víte o kom myslím, protože taky jsem na Instagramu nebo i na Facebooku, tady mi přesně dával fotky, tak když jsme tam byli, takže vlastně k ní půjdeme 26. prosince na vánoční oslavu. A vlastně možná pár foteček i videí, takové sestřihané, uvidíte jak zde na YouTube, tak určitě to vám dám i na Instagram, kdy opět dole pod tímto videem vám dám odkazy na můj první Instagram, na TV Twist, a na druhý Instagram Josef of Bradford. Takže tam mě sledujte a určitě se dozvíte i nějaké další informace ohledně nových videí. Bych řekl pravdu, tak to budou moje první vlastně Vánoce v životě, kde je nestrávím v Česku, ale zde v Anglii, takže uvidíme, jaké to tu bude. A určitě se velice těším, protože opravdu Vánoce v Česku už jsou, dá se říct, takové ohrané, už je znám. A tady právě v Anglii se sláví jindy. Tady to není 24. večer, ale 25. ráno. Takže tady to máme udělané tak, že 24. večer budeme mít večeři a 25. ráno budou dárky. Takže určitě něco uvidíte
Teď mi konkrétně začala bolet ta jizva. Já jsem se jako Harry Potter, kdy měl taky tu jizvu tady na čele. Pálila, ale dopravy mi pálí. Strašně. Takže doufám, že z toho nic nebude. Nějaké špatné znamení nebo varování. Ale uvidíme. Toto už je všechno z dnešního 30. vlogu. Určitě se těším na další vlog, který vyjde zítra, konkrétně 31. speciálně vánoční vlog. A tyto vlogy speciálně vánoční budou vycházet od 24. až do 1. ledna 2021. Takže se máte určitě na co těšit. Pokud mě neodebíráte, tak jak říkám, můžete jít dolů, kliknout na tlačítko odběru a tím pádem se můžeme vidět i u dalšího videa. Když jsem se díval, konkrétně už tam máme 30 odběratelů, tak vám všem děkuji. A jak říkám, těším se opět u zítřejšího 31. vlogu. Ahoj.